Dobrý den, vážení diváci. I ve druhém listopadovém týdnu jsme pro vás připravili aktuality ze Strakonicka. Na začátku našeho zpravodajství vám jako vždy nabízíme stručný přehled toho nejzajímavějšího, co se v našem regionu v posledních dnech událo. Úvodní reportáž připomene první část dokumentárního cyklu Strakonice v proměnách času, který měl svou premiéru v kině U mravenčí skály. Ve druhém příspěvku nahlédneme do filmového archivu a podíváme se, jak na základní škole Poděbradova v roce 1966 vypadal začátek nového školního roku. A sportovní reportáž tentokrát věnujeme vodnímu pólu a úspěšnému vykročení strakonických Red Dogs do dalšího ročníku první ligy. O 30 let zpět v dějinách času se ocitl každý, kdo vstoupil před několika dny do sálu kina U mravenčí skály ve Strakonicích. Dobový tisk i muzika, agitační nástěnka, stejnokroje pionýrů a svazáků i rudé prapory tvořily kulisy prvního setkání nad dobovými filmy, které jsou spojeny s historií okresního města. Na diváky v sále čekal první komponovaný pořad mluveného slova a záběru z filmových archivů připravený v rámci cyklu Strakonice v proměnách času. Vznikl ve spolupráci Muzea středního Poltaví a Strakonické televize. Smyslem projektu je snaha umožnit veřejnosti nahlédnout do filmového depozitáře a připomenout lidem dobu i události, které více či méně ovlivňovaly vývoj okresního města a jeho obyvatel. Dosud se podařilo muzeu shromáždit od soukromých osob či z archivů podniků několik desítek dokumentů, které jsou díky své vypovídající hodnotě velmi cenné. Chceme ukázat, jak se město měnilo, jak se měnilo společensky, jak se měnilo skutečně po stránce stavební, architektonické a jak se i vyvíjely některé aktivity, kulturní, společenské. Já doufám, že lidem se budou tyto pořady líbit, že třeba někdy zavzpomínají na své mládí, ale také, že si připomenou dobu, která byla skutečně mnohdy velice nelehká. Organizátoři projektu zvolili retrospektivní formu. Cesta zpět napříč minulým stoletím začíná 70. léty. Autor komentářů k promítaným filmům Robert Malota hledal při přípravě pořadu podklady zejména ve vzpomínkách pamětníků a v dobovém tisku. Diváci zhlédli například dokument o prvním stranickém zasedání v budově okresního výboru KSČ v bývalé Mozirské ulici. Současně si připomněli otevření plaveckého stadionu, který byl na svoji dobu jedním z nejmodernějších v Čechách. Na tehdejší úspěchy strakonických plavců zavzpomínal bývalý vedoucí střediska plavecké výuky František Ředina. Konfrontace se starými časy vyvolala v některých mnohdy až absurdní vzpomínky. Tak co si vybavuji, tak byly fronty na různé zboží, na maso, na toaletní papír, když se člověk na něj dočkal, tak dostal dvě ruličky, aby se dostalo na víc lidí. Já sám si pamatuju, že když jsem se oženil a scháněli jsme novomanželské postele, tak nejprve jsme museli projít záznamem. Po půl roce, když nám oznámili, že postele přišly, tak nám pak oznámili, že bohužel je nedostaneme, protože nepřišly postele k ložnicím, ke skříním, takže jsme si na ně museli počkat další půl rok a pak jsme konečně dostali postele, které, když jsme se zeptali, jestli nemají nějakým jiným potahem, tak bylo řečeno, berete tyhle, jiné nejsou, tak jsme je museli vzít. Mezi promítanými snímky zaujala diváky vtipná sketch housle od pětice místních autorů, která kdysi sklízela úspěchy na mezinárodním poli. Na dobu otevření moderní základní školy v Radomyšli zavzpomínal současný starosta obce Luboš Peterka, který tehdy chodil do druhé třídy. Úsměv na tvářích návštěvníků vyvolaly dobové básničky, které v pionýrském stejnokroji přednesl Vítek Malota. Podle moderátora pořadu Roberta Maloty bylo jeho záměrem s nadhledem bez zbytečných invektiv a laciných poznámek připomenout dobu, kterou většina přítomných měla ještě v živé paměti. K zamyšlení měla vést i ty, kteří se narodili mnohem později. No, tak působilo. Vzpomněl jsem se na dětský léta, no, jak nás honili do průvodu a podobně. No. Já jsem z takový smíšen pocity, no. Jsem rád, že už je to pryč. No, tak jako bylo to zajímavý a jako bylo to jako taky hezký prostě kouknout se na tu dobu, jak to bylo předtím, no, jak to tady vypadalo. Je to určitě to jiné než dnešní době, no. Je to úplně jiný styl života, jinak se chovali všechno, úplně. Jsme viděli, jak se chovali, tvářili, bylo to zajímavý. No. No tak člověk si vzpomene na různé věci a jistě nevadí všelicos připomenout. I pro mládí současný a tak. Byly to absurdity. Vzpomínkové setkání skončilo po 90 minutách.
ještě sundat nástěnku, stočit prapory a mohlo se jít domů. Návštěvníci pravidelného večerního promítání už po atributech doby socialismu nenašli ani stopy. Druhé setkání nad dobovými dokumenty naplánovali organizátoři na polovinu listopadu. Příští setkání proběhne 16. listopadu opět v 17 hodin v kině U mravenčí skály a naši diváci se mohou těšit na 60. léta. A co konkrétně? Třeba zahájení nového školního roku na základní škole Poděbradova, návštěvu tajemníka nejvyššího sovětu Kazachstánu Leonida Brežněva a našeho prezidenta Antonína Novotného v JZD Přešťovice a další a další. A u strakonické historie ještě zůstaneme. Do druhého dílu komponovaného pořadu Strakonice v proměnách času jsme připravili následující dokument z roku 1966. Za kamerou stál František Čížek, který byl koncem 60. let minulého století ředitelem základní školy krále Jiřího z Poděbrad. Základní devítiletá škola krále Jiřího z Poděbrad byla slavnostně otevřena v roce 1964. Do moderní dvouposchodové budovy se vešlo celkem 13 tříd, 5 kabinetů, jedna odborná učebna, 426 dětí, necelé 20 pedagogů a pan školník. Ke škole byly ještě přistavěny dílny a velká tělocvična propojená pomocí zasklené chodby s hlavní budovou. Tento dokument, který vznikl z podnětu tehdejšího školního inspektora Josefa Hornického, ukazuje záběry ze zahájení školního roku 1966 až 1967. Pro děti, které šly do školy poprvé, připravili jejich spolužáci z vyšších ročníků malou upomínku. Do papírové skládačky byla vlepena černobílá fotografie školní budovy s razítkem školy a nápisem Škola tě vítá do tvé nové práce. Třídní učitelkou prvňáčku byla Božena Dobešová. Jak je zvykem, úvodní den ve vzdělávacím ústavu se děti nejprve seznamovaly s novým prostředím, školními prostory i paní učitelkou. Ta si hned na úvod ověřila, co všechno už děti umí, ale aby toho na šestileté caparty nebylo najednou moc, mohli si také zacvičit, rovnou mezi lavicemi. Vůbec pohyb a sport byl s touto základní školou spojen od jejich počátků. Pedagogové například rozhodli, že do osnov i v roce 1967 zařadí nepovinný předmět sportovní hry a děti z Poděbradky, jak se škole dodnes zkráceně říká, se mezi svými vrstevníky na sportovištích rozhodně nestratili. Ale všechno tehdy nebylo tak idylické, jak se na první pohled mohlo zdát. Školní inspektor Hornický v kronice základní devítileté školy třeba kritizuje fakt, že ani po dvou letech, které uplynuly od otevření nejmladší školy ve Strakonicích, se dosud nepodařilo najít vhodné prostory pro školní družinu. Dopoledne proto měla družina stanoviště v nedaleké škole Čelakovského a odpoledne pak všichni chodili ven, kde zůstávali až do doby, než se na Poděbradce uvolnila některá z učeben. Podobná byla i situace se školní jídelnou. Výstavba nové budovy v areálu Poděbradovy školy pokračovala jen pomalu, takže se zdejší děti opět museli stravovat u sousedů. Až do počátku dalšího školního roku v září 1967. A na závěr ještě jedna zajímavost. Socha krále Jiřího z Poděbrad, kterou teď můžete vidět za plotem školního areálu při cestě stejnojmennou ulicí, se na své současné místo dostala až ve školním roce 1967 až 8. Původně socha posledního českého panovníka stávala v prostoru nynějšího Dubovce, na soutoku Otavy a Volínky, jako součást Husova sousoší. Přes nádvoří Strakonického hradu pak Jiří z Poděbrad doputoval před školu, zatímco mistr Jan Hus skončil v Rennerových sadech. Poslední jednání v tomto školním roce mají za sebou členové dětského zastupitelstva, kteří se sešli v zasedací síni městského úřadu. Zástupci strakonických základních škol si současně zvolili hlavní téma, kterému se chtějí v následujících měsících věnovat. Mezi problémy v dopravě s rozvojem města a dalšími si podle nich největší pozornost zaslouží ekologie. Post dětského starosty bude stejně jako v letošním roce zastávat Andrea Pečimitová ze školy Povážská. Po roční přestávce se ve velkém sále Domu kultury uskutečnila módní přehlídka předních českých návrhářů, kteří uspěli na mezinárodním veletrhu módy Styl Cabo Brno. Na mole se představily známé modelky v čele s Martinou Poulíčkovou a Monikou Žítkovou. I když předváděné modely slavily úspěch na veletrhu, výstřednost a odvážná kreativita návrhářů strakonické publikum spíše zaskočily. Více než střihy se zájemkyně o módu mohly nechat inspirovat barevnými tóny. Lipová alej podél Otavy zůstane v centru Strakonic zachována. Takové je nakonec rozhodnutí pracovníků ochrany přírody, povodí Vltavy a také občanů, kteří se zapojili do ankety o budoucnosti desítek lip malolistých.
Pracovníci odboru životního prostředí se na podnět dětského zastupitelstva obrátili před časem na občany města s dotazníkem, který měl zjistit názor lidí na další osud 33 lip lemujících v ulici na ohradě tok řeky Otavy. Povodí Vltavy totiž přišlo před časem s návrhem, že by se 80-leté stromy mohly v rámci protipovodňových opatření vykácet a břeh před případnou velkou vodou navýšit. Anketa, která vyšla v městském zpravodaji, vyvolala mezi občany velký ohlas. Podle Ivany Kadochové ze Strakonické radnice přišlo celkem 124 vyplněných dotazníků, z nichž pouze 4 vyjadřovali souhlas s kácením. Naprostá většina respondentů však byla pro zachování aleje na nábřeží Otavy. Proto se zainteresované strany nakonec rozhodly najít jiné řešení a lipovou alej zachovat. Pro ochránce přírody a všechny obyvatele, které těší zeleň v jejich okolí, máme dobrou zprávu. Lípy u Otavy budou v těchto dnech zaregistrovány jako významný krajinný prvek a díky tomu se na ně bude vztahovat i zvláštní péče. Budoucnost fotbalu v okresním městě se vyjasňuje. Strakoničtí zastupitelé rozhodli, že město ze svého rozpočtu uvolní 4 miliony korun, aby fotbalový oddíl SK Strakonice 1908 mohl uhradit dluh firmě, která zajišťuje výstavbu hřiště s umělou trávou ve sportovním areálu na sídlišti. Zároveň SK Strakonice 1908 předá městu veškeré nemovitosti, které dosud vlastnil. Oplátkou za to město prostřednictvím správy tělovýchovných rekreačních zařízení zajistí provoz fotbalových areálů na sídlišti i na Křemelce, přičemž fotbalisté je budou 20 let bezplatně užívat. Toto řešení nakonec jednotlivě odsouhlasilo všech 19 zastupitelů, kteří se listopadového zasedání zúčastnili. Situaci s převodem majetku na město letos v září zkomplikovalo zjištění, že tehdejší předseda fotbalového klubu Pavel Ešner v rozporu se smlouvou prodal část pozemku z fotbalového areálu na Křemelce třetí osobě. Vzpomínkové setkání na primáře Karla Hradeckého u příležitosti stého výročí jeho narození se konalo minulý čtvrtek ve Strakonické nemocnici. Hradecký byl významným členem protifašistického odboje a podle vzpomínek pamětníků i mimořádně lidským a erudovaným lékařem. Mezi účastníky pětní akce byli i lidé pamatující osobní setkání s primářem Hradeckým, který pomáhal odbojářům a za svoji činnost byl v roce 1943 v Berlíně popraven. Tehdejší primář interny byl zatčen u vrátnice nemocnice právě ve chvíli, kdy nasedal na kolo a chtěl dojet do Čestic za páterem Jílkem. Oba skončili v rukou gestapa a spolu s nimi i další členové protifašistické odbojové skupiny Úvod. Součástí vzpomínkové akce byl i křest nové knihy o životě primáře Hradeckého, kterou napsal páter Josef Pospíšil ze Světlé nad Sázavou. Na závěr setkání položili jeho účastníci květiny k pamětní desce Hradeckého, která je umístěna v přízemí zrekonstruované budovy interny. A pokračujeme zprávami ze sportu. Házenkářský oddíl TJČZ Strakonice hodlá v dohledné době zastrašit jedno z venkovních hřišť ve sportovním areálu na sídlišti. Podle předběžných odhadů by tato akce měla stát 12 až 15 milionů korun, přičemž házenkáři na zastřešení schánějí dotaci z různých podpůrných fondů. Městská rada předběžně přislíbila, že v případě potřeby oddílu přispěje i město. Házenkářské týmy mužů i žen, které bojují ve druhé lize, musí v současnosti svoje soutěžní zápasy odehrát v písku, protože Strakonice nemají pro házenou zastřešené hřiště předepsaných rozměrů. Ani tentokrát v našem přehledu nesmí chybět sportovní reportáž. Suverénním způsobem zatím první ligou procházejí vodní polisté Strakonic. Hráči Fesco Red Dogs totiž v prvních čtyřech kolech nenašli přemožitele. 8 zápasů, 8 výher. Taková je dosavadní bilance strakonických vodních pólistů. Navíc Red Dogs své soupeře většinou zcela jasně přehráli. V prvním kole porazili v domácím bazénu Tábor 20:7 a 13:11. Následovala cena vítězství na severu Čech v poměru 5:4 a 15:7 v zápasech s Ústím nad Labem, úřadujícím mistrem. Ve třetím kole se Fesco střetlo s pražskou Slavií a zdolalo jí 12:9 a 7:4 a ze Strakonic si vysoké prohry odvezl i tým Přerova. Na nímž domácí zvítězili 19:6 a 18:4. Já jsem letos spokojený velmi, ale bohužel vodní pólo z Českého svazu se hraje bohužel celoročně 10 měsíců, ale ty hlavní zápasy se začnou hrát až ve čtvrtfinále, v semifinále a finále. To znamená duben, květen, červen. Právě na herní systém České ligy Strakonice v minulosti několikrát doplatili. Jejich fináloví soupeři Ústí nad Labem a Přerov se totiž před rozhodujícími boji posílili o hráči ze zahraničních lig a Jihočechy nakonec přehráli. Strakonický trenér Faměra však věří, že tentokrát už by se stříbrné prokletí konečně mohlo zlomit. Pokud to mužstvo se udrží a ten druhý finálový soupeř neposílí až tak o nějaký 3-4 hráče, který hrajou profesionálně,
tak letos máme ještě větší šanci než minulý rok. Herní kvality Strakonických oceňují i jejich protivníci. Podle přerovského trenéra Roberta Adolfa jsou Red Dogs mužstvem, které i letos bude bojovat o mistrovský titul. Jsou dobře plavecky připravení, mají dobrýho gulmana z Prahy, který přišel Preininger. Všechny posty mají zdvojeny, jako na každém postě mají hráči na střídání, silná lavička. Obrovskou výhodou strakonického týmu je také dobrá parta, jež vykrystalizovala zejména v posledních letech. Potvrzuje to i 29-letý Roman Šmat, který se vodnímu pólu s menšími přestávkami věnuje asi 14 let. Já si myslím, že za poslední dva roky jsme se víc semkli. Jo. Ta atmosféra si myslím, že je mnohem lepší a taková soudržnější, než bylo dřív. V mužstvu Red Dogs letos už pravidelně nastupuje teprve 16-letý Martin Faměra. Třeba, že věkem patří do týmu mladších dorostenců, mezi muži se rozhodně nestratí a na svém střeleckém kontě už má několik branek. Přiznává ovšem, že prosadit se mezi seniory je velmi obtížné. Je to hodně velký rozdíl, protože se tady hrajou různé jiné taktiky oproti mladšímu dorostu například. Je to rozhodně tvrdší hra, více brání a je to hodně těžší. Zanedlouho čeká strakonický tým zimní přestávka. Red Dogs během ní absolvují zřejmě dva zahraniční turnaje v rakouském Innsbrucku a ve Švédsku. Většinu času však hráči stráví prací na vylepšení fyzické kondice. V průběhu zimní přestávky se budeme soustředit hlavně na silovou část, kde máme rezervy, protože dneska vodní polo je pouze o síle a o rychlosti, takže budeme přes zimu pracovat spíš posilovně a míň plavat a spíš věnovat té silové stránce. Vážení diváci, na závěr tady mám dvě pozvánky. Na sobotu 20. a neděli 21. listopadu připravil Husot Strakonice velký turnaj v hokejbalu pro všechny věkové kategorie. Hraje se na venkovních hřištích u základních škol Poděbradova a Čelakovského. A rovněž v neděli 21. listopadu se hrají strakoničtí loutkáři v Domě kultury pohádku u Vodníkovi Slzínkovi a Vodnice Veseličce. Začátky představení jsou ve 14.30 a v 16.30 hodin. To je tentokrát ze strakonického zpravodajství všechno. Děkuji vám za pozornost a vzhledem k mému dlouhodobému studijnímu pobytu v zahraničí se s vámi těším někdy opět na viděnou.